tančili vám panenky. A nyní už se připravují světlušky. Nejstarší skupina studia, je to Slavstří České republiky roku 2016. Finalista nejlepší taneční skupiny roku 2016 získali nominaci na mistrovství Evropy z druhého místa. Tak, vteřinu. Najdeš mi jinou, jo? Rozdávej pozor. Tak všechny tanečnice vypadá, že jsou na svých místech. Rozi. A jdem na to, říkala Jarka, takže jdem na to, óda na radost. Rozar. Taneční studio Magic Star. To je prostě radost. Dámy a pánové, naše odpoledne se nachýlilo ke konci a já mám milou povinnost ještě sem k nám zavolat Jaroslavu Novotnou, vedoucí tanečního tanečního studia Magic Star a také Lucii Kučovou, která vede tanečnice Domu dětí a mládeže, ona konkrétně Pomněnky. Tak, kytičky poprosíme o předání květin. Děkujeme moc a ještě mi dovolte, Jaruško, zůstaň tady, ještě mi dovolte, abych přečetla poděkování tanečnic Magic Staru své vedoucí Jarušce Novotné. Všechny děti z tanečního studia Magic Star by moc chtěli poděkovat Jarušce za sezónu 2016, za všechny úspěchy, všechny společné chvíle a za nezapomenutelné zážitky. Nebreš. Chceme, aby věděla, že co dělá, má smysl a my jsme vděčné za to, že můžeme být součástí právě této skupiny s jejím vedením. Děkujeme! Přeji vám krásné odpoledne.
Doufám, že takhle nádherné odpoledne nás zase čeká v nejbližší době. A nashledanou. Terý, pojď jdeme, pojď. Terezo.